Dobrý večer vám všem. Je tady další díl z Green Hell. Začínáme úplně přesně tam, kde jsme původně skončili. A já se tady rovnou zkusím tak trochu zabojovat o přežití. Pač půjdu na opačnou stranu, kam běžně chodívám. Zkusím to tady trošku prozkoumat. A jo, je to to místo, kde mě tady původně sežrala Puma, když jsem tady porcoval nějaký prase, nebo co to bylo. Takže jsem na to docela zvědavý a docela doufám, že bych tady třeba mohl natrefit. Tak by se hodí, možná budu zkoušet i rybařit. Já nevím, jestli mám aktuálně dost větviček. Ale myslím si, že jo. Ups, hopala. Mě totiž chybí jedna část zbroje, pokud se nepletu, pokud se dobře vzpomínám. Takže si rovnou udělám jednu část zbroje. Rovnou si ji ekvipnu, protože proč ne, že jo? A ano, tak. No tak. Já chci. Tak, tohle chci. Teďko tuším, že na jedné noze. Přesně tak, tady. Takže tady máme teďko taky zbroj. Ta zbroj se mi docela osvědčila. A jdeme se podívat, co nám tady džungle nabízí. Je noc, takže já vím, že je vidět prdlajs, ale zároveň doufám, že bych mohl natrefit na něco zajímavého. Možná se asi tam do ruky radši mačetu, to bude asi jistější. Pro případ, že bych natrefil na nějakého kanibala. A kdybych natrefil na kanibala, tak upřímně doufám, že to bude ten s kopím, protože tady by měl být spírmeni, nějaký čerstvě teďko. A docela by mě zajímalo, jak vypadají ty jejich oštěpy, jestli jsou třeba lepší, než ty, co si můžu vyrábět teď já. Krotím spíš, když teďko nemůžu mít obsidiánovej. Takže na to by to mohlo být fajn. Já se tady rovnou dokutím nějaký zásoby, dobrý, tak zásoby lan už jsou dostatečné, tak ještě zásoby klacků, které nejsou úplně dostatečné, to vím. Už jenom protože jsem jich pár teďka spotřeboval. A s trochou štěstí jsem doufal, že se mi podaří najít nějakou šikovnou cestu z tohohle údolí ven, ale tomu upřímně řečeno moc nevěřím, protože už teďko jsem se tak nějak ztratil. Wow, jezírko. To jezírko je docela velké. A budu hádat, v tomhle jezírku je takovej stoján. A na tom stojánu je taková obrovská anakonda. Vůbec bych se tomu nedivil, že jsem tam motal v kruhu. No jasně, tamhle vidím kouř. Jaj. Dokonce je tam ta moje rybička. No tak, to jsem si přesně mohl myslet. Ach jo. Dobře, tak jo. Takže sebereme tady rybičku. Natáhneme past. A rybičku rovnou zpracujem asi. Protože co s ní taky jinýho. Tak, máme nějaký maso další samozřejmě. Nevím, jak se na tom se surkama. Voda se napraví. Voda se napraví docela snadno. Skoro teď, když prší, takže to je úplně bomba. A dokud mám tu houbu, tak já bych asi možná si tady. Já tady teda nějakou vodu mám, ale že si radši naberu. 95, naberem 100, naberem. No to toho moc nenapršelo teda. Tak ať mám aspoň plný zásoby.
Ale mi tady zhasnul, koukám, tak to není úplně dobrý. To není úplně dobrý. Ale co je hodně dobrý, že tady zůstalo to ohniště, nebo ten kruh, přesně řečeno. Já jsem sebral žervíku, víš? To jsem nechtěl sebrat. Takže tam hodíme někam zpátky. No, co se dá dělat? Chvilku budem bez ohně, ale... Co to bylo za zvuky? Dobře, budeme ignorovat. Takže pokus číslo 2. Vycházka džunglí, další želva. Jako těch želv je teďko opravdu fakt jako docela i dost, až mě to překvapuje. Chtělo by to zároveň něco, co mi dodá trošku energie. Bohužel takových věcí tady aktuálně asi moc není. Dobře, víme tohodle. Jo, to se mi povedlo. On to sice nedává moc, ale lepší než nic. A zároveň to dává cukry, který aktuálně úplně až tak jako zase moc nemám. Takže vydáme se někam tímhle směrem. Hele, zdroj cukru. Zdroj cukru je dobrý. Takže ten si určitě seberu, jakmile to zmizí. Tak, výtečně. Že já jako si toho vždycky všimla, že když o to vyloženě zakopnu, to mě o tom hrozně štve, že nejsem schopnej postřehnout takovéhle věci dřív. Dobře, šutr si vezmem taky. Člověk nikdy neví, co se může hodit. Tak, tady nějaká skála, čekal bych hada. Ku podivu naštěstí zatím nic. Kor v týhle tmě, jako to něco ulovit by byl asi docela nadlidský úkon. Ale víte co, já jsem hrozně dlouho nenarazil na pásovce. By mě zajímalo, jestli je třeba neodstranili. Jakože třeba, víte co, jako udělat si třeba brnění z pásovce. Víte, co by to bylo? Wow, tyjo, to byl masakr. Tak, tady to znám. Jakž takž. Doufám. Doufám, že je to ono. Že tady se dá přeběhnout a dostat se do běžné části. Hele, jídlo. Sníst. Sníst. Prostě voda, cukry. Ale to už mám teda zjevně full v oboje, protože už mi to ani moc nepřidává. Spíš teda nic, než moc. Chtělo by to nějaký tuk, nějaký kokosák nebo něco takového. S tukama poslední dobou docela zápasím. Já vím, že tam mám fůru kostí a všeho možného, ale to je zdroj, který, řekněme, nevyužívám úplně rád. Tak a dělá se taková ta nepříjemná tma, takže já si spíš myslím, že už se možná brzo bude svítat. 4 hodiny, no, to nejsem úplně daleko od pravdy. Nějaký lupínek. Jo, takže pásovci jsou. On to přežil. Mrzák jeden. No jo, ale já už ho neuvidím. To je ten průšvih. Já jsem takhle přišel o kopí.
Jako vyrážka mě až tak neštve, jo, ale... Jsou nějaký stromy. Jako, co to má být? Prostě on přežije zásah kopím. Takovýhle malý tvoreček. Jako jednoduchý úkol, prostě jako najít pásovce, který mu prostě ze zadku trčí kopí. To si dělej srandu. Dobrý je, že velmi brzo začne být vidět. To má jaká kapibara? Nebo to byla kapibara? Ty bahzary je tvorů. A hlavně ti mravenci jsou tak úplně super nejvíc. Ty, ten by to byl čert dlužnej. Mimochodem, to jsem absolutně nečekal, že se trefím. A to myslím fakt doslova, jako to prostě bylo, já jsem myslel, že budu ještě chvilku mířit. A on to prostě hodil rovnou. To bylo fakt jako nečekané, takže já jsem, jo, ale mám se krky, je to dobrý. A jsem zároveň totálně přetížený, takže tady vyházím nějaký kosti, protože ty jsou mi absolutně k ničemu, kapibaří maso je daleko lepší. Stejně jsem těžkej. Takže vyhodíme piraní maso, ten taky k ničemu. 42 z 50 to by šlo. Ale já bych chtěl toho pásovce. Víte co? Já si tady udělám nový kopí. Je mi jasné, že to asi odmarodím, protože tady budu muset asi chvilku ležet na zemi. Což není úplně optimální. Takže vyrobit a vyrobíme si klasický klackový jenom. To je raz, ne, nechci malej. Raz, dva a tohle tuším. Super. Tak, podíváme se, jestli náhodou nemám nějaký pijavice nebo nějakou podobnou verbež. To víš, že jo, fojky. Ale už se tam nezobrazují ty kolečko, takže jak prostě fakt musí hledat. To na jednu stranu je docela příjemná změna. I když to není až tak úplně praktický, jako pro mě třeba. Fíky. Tak jako tebe ne, tebe nechci sklíkané. Ale nechám tě žít, protože jak proti tobě absolutně nic nemám. Tolik si mě zase nevyděsil. No i když. No, vyděsil mě dost, ale ne tak, abych ho zabíjel. A chtělo by to, o to jezírka někde vedla cesta pryč z údolí. Já nevím přesně kudy. Pokud se totiž dostanu z údolí, pak to znamená, že se dostanu ke kanibalům. A kanibalové se rovnají, jako by třeba pro mě nový technologie aktuálně. A to je právě ten... Tak po druhý ne. Že by, výborně. A kanibalové se rovnají nový technologie, což je právě ten oštěp a luk by měli mít. Jiný.
Takže na to jsem hodně zvědavý. Měl bych tady mít dokonce přístřešek, takže další věc, kterou můžu využít a samozřejmě to hodlám využít. Pokud to tady nebudu obíhat, což je možný. Pokud to nezničí, což je taky možný, protože... Já jsem bez energie. Au? Au? Kam zmizel? Nevím, kam zmizel. To není úplně optimální. A docela mě tady masakrujou. No tak, napřáhni. Výtečně. Takže, máme luk. Ne! Já ho nechtěl naporcovat. Já jsem chtěl jenom jeho luk. Vyhoď to jeho maso. Safra. Takže pokus číslo 2. Třeba to nějak rozsekám. Tak. Fíha. Takže znovu a lépe. Zkusíme to původní cestou. Schválně, jestli se tam dostanu. Mělo by to být někudy tudy má. Sníme rovnou tohle, protože tuším, že cukry asi potřebuju. Určitě i nějaký tuky a proteiny a takovéhle věci, ale to až podle toho, na co narazím. Tak chvilku budu ještě sbírat, protože samozřejmě nic nemám, tak jsem si to načet v pozici, která nebyla úplně optimální a wow. Tak tohle je dobré, tohle je velmi dobré. To je rostlinka, na kterou jako moc často nenarážím. A pavouček, pryč od něj. To asi nechci. Ale chtěla by to nějakou tu zralou kukuřici, jako to by byla dobrá, to by byla fakt dobrá. A wow, další. Jo, tak to už mi nic nedává, takže to už jenom seberu. Ještě by to chtělo tady nějaký voříšky, ale tady asi tolik štěstí fakt nemám. Abych našel a objevil. A zkusím teda znovu najít cestu zpátky k tomu mostíku. Jestli se nepletu, mělo by to být někde tudyma. Tak tudyma ne. Prostě tady nějakou touhle jeskyní. Jop, to je přesně ona. To jezírko si pamatuju. Takže tady za chvilku by se měl být u mrtvé tůně, nebo jak to nazvat. Stejně by se chtěl zabít nějakého pásovce. Mě zajímalo,
jestli tady ještě vůbec jsou, a tam to asi byla nějaká kapibara, protože ono v té tmě těžko říct. Ale myslím si, že směr nemám úplně špatný, už mám, protože nějaký kapibary tady vidím. A oni se u toho jezírka docela pohybují. No jasný. Vá, zase mravenci, kurňa. Ba ne, tak byl to. Armandillo. To je dobré. Kdyby se zastavil, tak bych ho možná i zabil. A že aktuálně docela jako by jsem chtěl jako mít takovouhle krásnou trofej. No trofej, spíš mě jde o maso teda, jo, ale... Pro některá ta cesta tam zase byla. Jaj. Bylo někde tady. Jo, já a můj orientační nesmysl. Což je divný, protože v reálu mi to docela funguje, ale prostě v hrách jsem během chvilky ztracený úplně totálně. Ale mám za to, že to je někde tady. Pijavice, jasný. To víš, že jo. Fujky. Odporný to stvoření. Tak nasadíme znova zbroj, sice nemám teda krytý nohy, ale aktuálně mi to až tak úplně neštve. Teď už to je jenom vyrážka. Našel na druhou stranu, že jo? Ne, nešel. Dobrý. Tak. Tady pokud se nepletu, tak na mě budu stále čekat. Jo. Tak jo, zkusíme tady tak nějak jako okosit co nejrychleji. A ňaf! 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 Tak, tady bude další ručišník. A dokonce dva. Tam vidím jednoho. Běží zpátky do vesnice, nebo co? Výtečně. Takže máme kmenový luk. Obsidiánová kostěná čepel, což je. Aj. Odkud jde? Nevidím ho. Tady je. Tam má nějaký květ. Tamhle. Hajzlík. Výtečně. A taky má tu čepelku, hele. Takže na to já se určitě podívám, to mě fakt zajímá. Takže, když se tady vyhodím tohle pryč, vezmu si tu čepelku. Wow, to vypadá dobře. To by se to měl naučit. Takže, já se teda nejdřív obvážu. To by asi bylo záhodno. Sundáme zbroj, mrkneme se, jak jsme na tom. No jasně, tady mám nějaké zranění. Takže to se tady ošetříme. A jinak by to mělo být asi všechno tak nějak v pohodě, pokud se nepletu. Tady ruce dobrý, druhá ruka dobrá, další noha dobrá, tahle je ovázaná.
Je to za v pohodě, akorát mám teda vlastně nějakou vyrážku nebo něco takového, ale to není nic tak zásadního, abych se tím musel znepokojovat nějak jako úplně. Tak, tady někde bude určitě had, jak je znám. Takže tady se podívám po hadovi. Napiju se, had je tady. Tak, super. Zabil jsem hada. Tam si ho můžu tady krásně vykuchat. A protože tu mám přístřešek, který ku podivu ještě stojí, pač oni pokud vím, taky mají bourat. Tak si to můžu dokonce i uložit, což je úplně fajn. To je paráda. Tak, super, uložená pozice. Tady se můžu vyspat a jo, tady mám dokonce vohýnek. Mám tady banánový list, takže já si z toho vyrobím rovnou další. To bylo co za zvuk? Jestli to byl armadillo, tak ho chci. Dám si z toho další část zbroje, protože ta jedna mi teda zjevně chybí. A ještě jeden pracík. Tak. Takže vyrobeno a rovnou použijeme na poslední část, kterou nemám chráněnou, což je právě noha. Uložím si to asi znova, protože jsem šikovnej a znám se. Tak. Podotýkám, netuším, jak dlouho natáčím, absolutně, jo. Fakt, že jako nevím. Tak, má spoustu šípů a aktuálně už mám u sebe luk. Zajímá mě, co teda můžu vyrábět za nástroje. Takže, když to je úplně, úplně od konce, takže to se známe, známe, známe. Luk, dlouhý klacek, nebo dlouhý bambusový klacek a lano. A tak to je novinka, dlouhý bambusový předtím nešel. Kamenný oštěp, to jsme měli, kostěný nůž jsme měli. Sekerka, pochodeň, slabý oštěp, kamenný, to jsme taky měli, to jsme taky měli. Kurně, ale jak se teda dá vyrobit ta obsidianová čepelka? To by mě fakt jako zajímalo. Tady rostlinky, to známe, to nic nového prostě nepřibylo a tady to známe taky nepřibylo nic. Kurník, tak to je jako fakt, že nevím. To se kerma se na tom docela dobře, s výrobou nic moc, vaření, hehe. No jo, je vidět, že prostě nic moc tady nedělám, flákám se a nic moc nedělám. Ale jak teda vzniká ta obsidiánová čepelka, to je mi záhodou. Nevadí. Jak říkám, mám luk. Tady teda nevím, proč je tady tolik všeho možného hraburdí. Protože tolik jsem ho tu snad asi ani nezanechal, nebo o tom nevím. A nebo tady mi rozebrali nějaký něco, to je taky možný. To tebe nechci. Ty jsi čuník. Já chci. Já si pásovce. Já vážně regulárně chci pásovce. Jo, jak vůbec vypadá ten luk? To je docela hezky náhodou, musím říct. Nevím, proč mám teda zaměřen dva šípy, ale to není až takový průšvih. Tam je další nějaký čuník. Zkusím schválně. Tak jen ráno ho nezabije. Takže to upravili taky. To si nejsem jistý, jestli je úplně dobré. Tak, teď by to ale vážně chtělo nějaký tuky. Ten vlastně už nemá nic, co by mi mohl poskytnout, co by mě bavilo, co bych chtěl, po čem bych toužil. A to je dřevěnou šprcku, to fakt nevyužiju. Bo já vím, že to kmenový nějaký zvěk jejich, ale
Wow! Vylidněný kemp? Jako cože? Kostěný nůž. Tady, já už ji umím, takže... Takže ten jednu jsem docela škoda. Kamenej podpalovač, ten si vezmu. Kamenej, kmenovej. Rozdělávač ohně. Vypijem tady trochu vody. Jako já jsem tady vybil celý jejich kmen. A nebo mám prostě jenom kliku a prostě tady nejsou. To je zajímavé. Molinery aktuálně taky nechci, já chci... Pásovec! Tak se nadechni a jdeme na to. Já chci pásovce. Chci zabít pásovce. Už na to, že ho aktuálně nevidím. Tam běží. Tady je nějaký. Možná je to jiný. A takhle blbě nechci přijít o mačetu, víte co? Jako. To si děláte srandu. Už ho nevidím. Kde je? Chci svýho pásovce. Tohle místo poznávám. Jestli mě nešálí paměť, tak na tom jsem plácko jsem měl kempík. V jednom vlastně z updateů. To víš, že jo? Hezky. Ty pěvice jsou tak neskutečně otravné. Nic. Nic, takže to byla tahle ruka. To je jediná varianta. To víš, že jo? Fujky. Odpadla, je to dobrý. Dobře, takže šípy na pásovce zjevně moc nefungují. Bude se chvilku jen tak toulat, uvidíme, kam dojdeme a co se bude dít. Já bych to nechal absolutně náhodě. Dobře, ty zastírací manévry, absolutně netuším, kde jsem. To je nespavost. No a co? Šups, vypít. Šups. Sníst. A sníst.
Jo, já jsem tady, tak tady, tudy cesta moc nevede. A chtělo by to nějaký, já nevím, banány, nebo nějaký ty bobulky, nebo něco takového šikovného. Hele. Ne, tak to je něco jiného. Já už myslím, že to je taková ta hlízová rostlina. Sklípkan, jako když je sklípkanou, zajímavá. Moje obrovská výhoda je, že jsou většinou slyšet, ti pavouci. A většinou je teda postřehnu tak nějak zavčasu. Na rozdíl od hadů, u kterých mám většinou zase neskutečnou kliku, že přímo na ně nešlápnu, ale že stačí třeba, když skočím nebo tak něco a je to dobrý, hele, výborně, tak tady už vím, kde jsem. Tady jsem u té trapky. Takže když se budu držet cesty, tak se myslím, že někam určitě dojdu a podle cesty by snad mohlo být i něco užitečného, ale myslím, že asi stejně jako všude jinde. Akorát nevím, co mi je, jako to je jaká horečka, nebo to, jako, co to je? Jako nespavost? Jako to je jako, že se mám vyspat z toho, nebo... To bych musel dorazit do některého z kempů, který tady mám. Je teda fakt, že jeden není úplně daleko, on taky není ani úplně blízko. Ale... Jako spát se mi upřímně moc nechce, dokud je aspoň trošku světlo. Pojďte bych připravil vlastně vás přinejmenším o dobu, kde je vidět. Ono tuhle hru hrát po tmě není až takový problém, ale blbý na tom je, že prostě divák z toho fakt nemá skoro nic, zážitek spíš pro mě. Kdeže jsem aktuálně? Jestli jsem tam, kde se myslím, tak je to dobrý. Ty, no, já se z toho fakt budu muset vyspat. No to nabývá místo toho, než aby to ubíralo. A mám to od té doby, co mě pojubali ty mravenci, jestli se nepletu. Víte co, dělám si pár náplastí. To je taková jistotka. Taková velká jistotka. Vyrobit. Je úplně obyčejný, nepotřebuji k ním vůbec jako nic speciálního. Já teda sice nějaký ještě mám, ale nechci to úplně riskovat. Protože tady je to fakt docela nehostinný místo, takže radši. A nejbližší safe je relativně daleko. A začíná se smrákat. Tady vidím kole, tady byl ten převržený jeep někde. Teoreticky. A nebo ten už byl? Ne, ten bude, ten je tady, jasný. Jasný. Tak teď se dostávám do části, kterou jakž tak už poznávám. Nespavost. No fakt, že jo. Já se vážně budu muset vyspat. Což ale znamená, dojít do některého z těch starších kempů. Armandilo. Protože tady jsou hadi. Jo, tak takhle se zpracovává, jasně, člověk musí dohnat a klepnout. Tak želva. Až na to, že tam je daleko rychlejší. Tak. Maso z pásovce. Tady jsou myši, takže tu budou i hadi. A barely. A tím pádem zkusíme to tudy má.
To mě to tady hrozně povědomí, ale já už jako jsem tu toho prošel fakt hodně. Jo, já tady vyjdu na pobřeží. Ne. Ne, jedu zpátky, jedu určitě zpátky. Že jo? Ne. To jsem odhodil. Šutr, doufejme, že jenom šutr. Jo, dobrý. Kam jdu? Sever. Moment, sever je dobrý. Sever je dobrý. Sever se mi líbí. Tady by za chvilku totiž měl být takový obrovský strom. Aha. Já jsem zpátky u výtahu. No. Dobře, zkusíme to přímo cestou. Zkusíme to na... Jaha, south. Ne sever, south. Oh my god, se může stát jenom mě. Takový fail, ty. Ježíš Maria, já jsem si schodil tohle rozbitá. Jak rozbitá? Počkej. Aha, tak nic. Tak jsme bez další části zbroje. Smraká se. Potřebuju se vyspat. Netrpím nespavostí. Což jako je zajímavé. A potřebuju najít svůj starý příbytek. Tady rozhodně není tady, pač tady bývají hadi. Jako já některý tam si plácky poznávám, jo. Jako tady jsem si už taky svýho času chtěl usídlet. Tady kousek odsaď, pokud se nepletu, je ta laguna. Vidíte to? Vidíte ho? Parajta jednoho. To je důvod, proč jsem tady nechtěl zůstat, jo. Jinak už bych tady měl taky kemp. A měl bych jít... Northwest. Tudy má. Tak horečku nemám, takže tam tu kytku nepotřebuju. Stejně mám u sebe, stejně na to potřebuju oheň. Já jsem zvědavý, kam dojdu, ty. Mimochodem, to je ta nejdelší vzdálenost, takovou jsem si mohl vybrat. Tohle místo nepoznávám, protože mám. Jej, to bude zase díl dlouhý jak týden. Jako já se fakt snažím ty díly natáčet kratší, ale no, to prostě moc nejde. Teď z tohohle možná jako zvystřihnu, ale... Tady jsem kde? Tady jsem nevím kde. Tady jsem stále nevím kde, když ten strom je stejný typ, jako roste umí noclehárny. Blbě na tom je, že tyhle stejných stromů je tady opravdu... Wow. Je tady opravdu dost. A tato cesta... by byla dobrá, kdyby byla delší. Co tahle cesta? To je lepší, protože je delší. A vede někam k mangrovům. Vidíte ho? A tam je lučišník. A ty máš u sebe, co máš u sebe? Luk. Sakra.
Ale má zajímavý kopí u sebe. To se musí nechat. To mě se zabije. Ten mě zabil, no jasný. Každopádně mám to uložený po tamtěch kanibalech, takže luk mám, mám tu obsidianovou čepelku, takže já se potom vrátím zpátky na základnu. Nejspíš v dalším díle. Tady bych to tím pádem ukončil. Typicky smrtí jako většinou, takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru. Pokud nemáte, dejte odběr, pište komentáře a někdy příště.